Dobrý den. Ráda bych u tohoto rozhovoru přivítala Martina Janského, generálního ředitele společnosti Randstad Česká republika, který se od 1.5. stal prezidentem Svazu personalistů. Tato funkce se rozdělila na dvě části. Petr Otáhal, který dělal prezidenta do 1.5., se teď stal viceprezidentem. Dobrý den, Martine. Já bych se vás ráda zeptala, jaký je vlastně teď mezi těmi funkcemi rozdíl? Co budete zastávat vy a co bude zastávat Petr Otáhal? Určitě. V první řadě děkuji za pozvání. To je velmi milé, že tu s vámi mohu dnes být. Od 1.5. má svaz dvě, řekl bych, klíčové funkce, ať už je to role prezidenta nebo viceprezidenta. My s Petrem Otáhalem, který ve svazu má dlouholetou praxi a je vlastně jeden ze zakládajících členů, tak už teď hodně spolupracujeme a myslím, že budeme tvořit tandem, který povede svaz do určitého upgradeu, řekněme, svaz personalistů 2.0. On totiž svaz roste poměrně rychlým tempem. Každý rok nám přibývá 15% nových členů a je to dneska největší dobrovolné seskupení v rámci personalistů, v rámci HR v Evropě. A tak jsme se rozhodli vlastně rozdělit takovou tu strategickou a reprezentativní roli jak k médiím, tak třeba ke státním orgánům, kterou bude zastávat primárně prezident svazu, a tedy já. A Petr Otáhal v té roli viceprezidenta se nadále bude věnovat zejména té výkonné funkci, kdy bude operativně řídit činnost svazu a zajišťovat to, aby nadále služby, které poskytujeme personalistům, byly na co nejvyšší úrovni, abychom je postupně rozvíjeli. Máme společně nějaké další nové plány, jak bychom právě chtěli svaz poskytnout nebo posunout do toho upgradeu 2.0, takže nám přijde, že to rozdělení těch rolí bude velmi užitečné. Tomu rozumím a vlastně bych na to chtěla navázat otázkou, proč teda jste se rozhodl teďkon kandidovat zrovna v tuto chvíli. Je to teda tím, že ten svaz personalistů takhle se rozrostl a že i roste vlastně jeho funkce? Já bych řekl, že se nacházíme v naprosto klíčovém zlomovém období pro personalistiku, kdy vlastně doznívá přechod na hybridní práci. Taky nás velmi silně ovlivňuje již demografická křivka a zároveň přichází evoluce AI. V personalistice se AI poměrně hodně používá a my si nemůžeme dovolit jenom reagovat pasivně na tyto záležitosti a já bych chtěl, aby svaz byl vnímán jako silný partner, který naopak aktivně řídí to, co se děje na trhu práce a začal fungovat jako strategický partner nejenom pro biznis, ale i třeba pro státní orgány a proto mně přišlo, že zapojení se v té roli prezidenta mi dává skvělou příležitost, jak v tomto svazu pomoci a tak prostřednictvím svazu i celému trhu práce. A říkal jste, že tady poměrně dynamicky roste, tak bych se chtěla zeptat, co vlastně svaz personalistů všechno reprezentuje, jaké subjekty všechny sdružuje. Tak svaz má dneska téměř 500 firemních členů a to tvoří základnu zhruba 5 000 personalistů, čili je skutečně širokou základnou a reprezentací té odborné oblasti personalistiky HR. To není jenom nábor nebo jenom tisknutí smluv a příprava pracovně právní agendy. Ta práce personalistů je poměrně široká, zejména u těch malých firem. Personalista zastává práci od ekonoma, administrativního pracovníka po někoho, kdo se třeba zabývá i vzdělávacími a odměňovacími systémy. Dneska má třeba na bedrech i právě zavádění jednotného hlášení zaměstnanců. A my chceme celé této odborné široké veřejnosti poskytovat maximální podporu v tom, aby
věděli, co se na trhu práce děje, co se bude dít v následujících třeba 2 až 3 letech, aby měli dostatek nástrojů k tomu, aby si mohli svoji práci ulehčit, aby měli dostatek vzdělání k tomu, aby i oni se ve své práci rozvíjeli. To všechno dnes už poměrně dobře svaz plní, je to dlouhodobý partner té oblasti vzdělávání a HR, ale myslím, že ještě existuje obrovský kus práce a prostor, který tomu můžeme společně věnovat. Uhum. Na to navážu otázku, protože vy jste ve své kandidátské prezentaci řekl, personalistika není jen o lidech, je o budoucnosti české ekonomiky. Svaz personalistů musí být hybatelem změn, ne jejich pasivním pozorovatelem. Co přesně jste tím myslel? No, bohužel po dlouhá desetiletí skutečně personální oddělení nebo oddělení HR bylo vnímané spíše jako podpůrný segment, kde se, tak jak jsem říkal, tisknou ty smlouvy a připravují se nějaké mzdové výměry a obsluhuje se takzvaně interní zákazník. Mhm. Ale dneska, a tam si musíme vzít příklad třeba i z okolí z Evropy, z těch vyspělejších zemí, HR musí tvořit strategickou roli uvnitř společnosti. HR ředitel nebo ředitelka má být rozhodně součástí boardu, executive boardu ve společnosti a má se podílet na tom, jakým způsobem se společnost bude dál vyvíjet, protože dneska ten největší asset, které ty firmy mají, tak většinou skutečně je ten lidský kapitál, lidský personál. A my jej musíme strategicky plánovat, musíme se koukat na to, kde všude jsme schopni objevovat talenty, do jakých oblastí třeba v náboru se musíme dívat, na jaké cesty náborové se musíme připravovat, musíme se koukat na to, jak chceme lidi odměňovat ne jenom po té finanční stránce, ale třeba jakou škálu benefitů jim musíme nabízet, jaké jim vytvořit pracovní prostředí a pracovní podmínky k tomu, aby se u nás cítili dobře. Z našeho posledního průzkumu Randstad Employer Brand Research vyšlo to, že mzda sice nadále zůstává takovým tím hlavním faktorem, proč lidi mění práci, ale zároveň, když se lidí ptáme na to, co je nejvíce oslovuje k tomu, aby si zvolili svého nového zaměstnavatele a vybrali si svoji novou práci, tak letos poprvé právě nad tím finančním aspektem převážila příjemná atmosféra, smysluplnost práce, příjemné pracovní prostředí, rovnocenný přístup na pracovišti. A to jsou všechno témata, které musí personalisté, HR manažery, HR ředitele a ředitelky otvírat, musí s tím přicházet do vedení svých společnosti a musí mít vizi dopředu na ty 2 až 3 roky, jakým způsobem pracovat. A to je mnohem více než jenom podpůrná funkce. To je skutečně strategická role, kterou my chceme jako svaz personalistů podporovat. Vy děláte za Randstad různé průzkumy, kromě Rebru děláte i Work Monitor, HR Trends a tak dále. A jak to vypadá vlastně v praxi, když vy sám se bavíte s personalisty, tak jaký jsou jejich nejčastější problémy? Na úvod bych řekl to, že sběr dat je skutečně pro tu práci klíčový, protože my musíme vědět, s čím se naši zaměstnavatelé potýkají, jaké jsou jejich vize, jaké jsou jejich plány, takže část těch dat sbíráme elektronicky formou nějakých dotazníkových šetření, ale většinu těch zkušeností a dat sbíráme skutečně živými rozhovory s lidmi, kteří jsou profesionálové v té personalistice a v té agendě rozvoje lidského personálu. Nedávno jsem dostal otázku, proč HR znamená takový to, jako jak se to překládá jako lidské zdroje. Já si myslím, že dneska už bychom neměli HR překládat jako lidské zdroje, ale jako lidské vztahy, human relations a to je to, co potřebujeme se dozvědět od těch našich klientů, od těch našich spolupracovníků, abychom věděli, jaké jsou jejich potřeby. Takže nejlepší cestou pro ten sběr dat je komunikace,
osobní rozhovory s lidmi, kteří se v oblasti lidských vztahů pohybují už dlouhá léta. Tak to zní opravdu zajímavě, protože takhle bych si to přesně představovala, že to nebude jenom přesně, co tam člověk nakliká, ale vlastně to je skvělý, že to děláte i tady tím způsobem. A co vám teda z toho tak jako nejvíc vychází? Co nejvíc personalisty pálí? Co říkají, že je ten hlavní problém? Tak dneska, když se podívám na Českou republiku, tak jedna z těch nejčastěji diskutovaných oblastí, a teď třeba zase díky jednotnému měsíčnímu hlášení ještě o to více, je to, jak se personalisti perou s administrativou, kterou na ně mnohdy stát anebo Evropská unie nakládá. Hodně se diskutuje flexibilita zákoníků práce. Flexinovela se stala zákoníkem roku. My to určitě kvitujeme. Myslím si, že je to dobrý posun dobrým směrem, ale je to jenom určitý částečný krok. Myslím si, že stále ještě trochu dobíháme. Naši zaměstnavatelé by určitě potřebovali větší flexibilitu. Další oblast, která je často diskutovaná, tak už jsem jí trochu nakous, tak je právě práce s umělou inteligencí. Jak umělou inteligenci využívat ve firmách tak, aby přinášela benefity, tak, aby zjednodušovala zejména rutinní práci, tak aby ale také byla do společností zaváděna etickým způsobem, tak aby třeba firmy se nemusely bát úniku citlivých informací nebo porušování nějakých pravidel nakládání s citlivými informacemi. A další oblast, která je často diskutovaná, je samozřejmě záležitost nedostatku pracovní síly, kde neustále se firmy a zaměstnavatele koukají, kde ještě mohou hledat různé talenty. Některé jsou v tom velmi schopné a mají už vyzkoušeno spoustu různých zdrojů a hledají dále nové cesty, jak talenty nejenom nalákat, ale potom také udržet. Pak bych ale řekl, že jsou firmy, které třeba potřebují i poradit v tom, jak uspět v té situaci nedostatku talentů. Je to třeba záležitost práce s jednotlivými generacemi, kdy se mi zdá, že stále je část firm, které se koukají jenom do jedné nebo dvou kapes a přitom by mohly těch zdrojů využívat více. No, když jsme teda u nedostatku pracovních sil, tak vy samozřejmě nepracujete pouze s personalisty nebo zaměstnanci, ale právě i s firmami, zaměstnavateli. A ty jsou z různých oborů, ať už zemědělství, stavebnictví, služby a tak dále. Tam teda předpokládám, vidíte tyto problémy, co se týče nedostatku. Jak to vlastně ty firmy řeší? Mají nějaké jednotné řešení nebo se to liší v oborech? Neřekl bych, že existuje nějaké univerzální nebo jednotné řešení. Kdybychom ho věděli a znali, tak by ho možná používali všechny firmy a byli by happy, což bohužel úplně nejsou. Řekl bych, že v tom sektoru výroby a třeba stavebnictví, tak to jsou primárně oblasti, kde se dneska ten trh už neobejde bez ekonomické migrace a pracovní migrace. To znamená náboru pracovníků ze zahraničí, ať už z některých jiných zemí Evropské unie, kde ale bohužel ten trh pro nás je poměrně vyčerpaný, protože nedokážeme být třeba ani dostatečně atraktivní pro to, abychom nalákali tyto pracovníky. Takže musíme sahat většinou do vod mimo Evropskou unii. Dneska se poměrně hodně nabírá třeba v Asii, ať už jsou to Filipíny nebo třeba Indie. A potom bych od toho oddělil sektor služeb a administrativy, kde dneska řada firem spoléhá na rekvalifikace nebo třeba zavádění právě nástrojů umělé inteligence. A tam se mnohem častěji vidíme, že ty firmy se snaží vlastně jako tu pracovní sílu zjednodušit, z části nahradit.
Nemyslím si, že je to o tom, že bychom nahrazovali úplně celá pracovní místa, ale skutečně spíš jako zjednodušovali tu práci pro ty jednotlivé pracovníky. A pak jsou sektory, kde je ten nábor velmi složitý a ta cesta se zatím hledá poměrně těžko. Mám na mysli třeba zdravotnictví a sociální služby, kde nám chybí tisíce pracovníků, kde tou největší bariérou třeba i pro ten nábor ze zahraničí je jazyková bariéra a určitá sociální bariéra. Mám na mysli to, že třeba ne každý se úplně dobře cítí v tom, že by ho měl, ať už ve stáří nebo v nemoci, ošetřovat cizí zahraniční příslušník, ale myslím si, že se do budoucna alespoň z části bez toho neobejdeme, ale bohužel, jak říkám, tam třeba jako ta jazyková bariéra a ta bariéra toho vzdělávání je poměrně vysoká, tak to jsou typicky oblasti, kde se ten nábor bohužel vlastně příliš nedaří. No a tady by mě zajímalo, jak je to vlastně nějakým způsobem podporované ze strany státu, co se týče legislativy. Je to pro nás už, protože vím, že se to v poslední době měnilo, tak jestli už jsou ty změny dostatečně velké natolik, abychom tedy už neměli takové bariéry při najímání lidí z Filipín a tak dále, nebo jsou tam ještě mezery? Ne, tak je férové říct, že se v těch klíčových zemích zejména zlepšila ta kapacita, jak se zmínila Filipíny, tak dneska ta kvota na nábor Filipínců je 10 000 ročně a dokonce není ani celá vyčerpaná, takže to, v čem se hodně pohlo, je právě jako v kapacitě těch úřadů u těch klíčových zemí. Indie je třeba zase bohužel přesně opačný případ, kde se tu kapacitu nepodařilo posílit a ten nábor trvá neskutečně dlouho, až třeba 2 roky vyřízení u těch výrobních pozic, kde na druhé straně u těch Filipín je to záležitost třeba 4 až 6 měsíců. A my jsme za to vlastně dneska rádi na druhou stranu ve srovnání s jinými zeměmi, jako je třeba Polsko, Slovensko anebo i Německo. Furt ten proces je spíš zdlouhavější, takže zaměstnavatelé by si samozřejmě přáli, aby se ten proces urychlil. Já bych si přál, aby se hlavně více digitalizoval. Jo. Myslím si, že co se týče té délky, pokud je to 4 až 6 měsíců, tak to je něco, s čím firmy umí pracovat a plánovat. Tam, kde to třeba z té Indie trvá 2 roky, tak vlastně to jako firmy už příliš nevyužívají, protože jako plánovat na 2 roky dopředu nábor zaměstnanců je velmi náročné. Ale ta digitalizace je určitě něco, co by tomu prospělo. To jsem teď obecně mluvil o tom náboru zejména do toho komerčního sektoru. Co se týče náboru do toho zdravotnického sektoru nebo oblasti sociální péče, tak tam je to samozřejmě komplikované, kromě toho jazyka i tím, že třeba u zdravotních sester samozřejmě je potřeba, aby ten pracovník nebo ta pracovnice měla dostatečné vzdělání, dostatečnou kvalifikaci a zkušenosti. Tam český stát k tomu přistupuje poměrně striktně a klade poměrně hodně těch požadavků na to, kdy je možný, aby ten pracovník nebo pracovnice vykonávala tu práci samostatně. Na druhou stranu bych řekl, že je pochopitelné, že třeba právě u těch zdravotních sester prostě potřebujeme, aby jsme měli jistotu, že naše pacienty obsluhuje někdo s dostatečnou erudicí, kvalifikací a že umí tu práci dobře vykonávat. Děkuji. Teď by mě zajímalo, vy jste předtím už několikrát zmínil v podstatě téměř u každé otázky umělou inteligenci. A teď by mě zajímala umělá inteligence v personalistice, jestli je to hrozba, nebo naopak užitečný nástroj, nebo vlastně obojí, co se skrývá za umělou inteligencí. No já bych řekl, že je to příležitost a jsem rád, že mohu říct, a zase je to něco, co máme podložené daty z našich průzkumů, že tam, kde firmy už implementovaly HR, tak kde implementovali umělou inteligenci, tak ve 2/3 je to právě v oblasti HR a v personalistice. No,
já si opravdu myslím, že je to příležitost k tomu, abychom práci dělali efektivněji, abychom se mohli soustředit na důležité věci. Jestli nám dneska umělá inteligence umí projít 500 životopisů za minutu a zároveň s nimi naplánovat pohovor a připravit nějaký souhrnný výstup, tak si myslím, že je to ideální zpráva pro personalisty, protože ty se potom mohou soustředit na důležitější věci, jako jsou kvalitní rozhovory s těmi vybranými uchazeči, jako je rozvoj vzdělávání, rekvalifikací a zvyšování kvalifikací, jako je vymýšlení různých Kompenben modelů, tak aby zaměstnanci byli v práci spokojeni, jako je třeba propojování jednotlivých generací na pracovišti. Takže já si myslím, a často zase dostávám otázku, jestli právě umělá inteligence těm jednotlivým lidem bere práci. Já se přiznám, že to zatím na tom trhu nevidím a ani neočekávám. HR manažer nebo personalista pravděpodobně nepřijde o práci kvůli umělé inteligenci, možná přijde o práci kvůli tomu, že s umělou inteligencí neumí dostatečně dobře pracovat a že přijde někdo jiný, nějaký nový kolega, který to bude zvládat lépe a tudíž bude mít pro toho zaměstnavatele vyšší přidanou hodnotu, ale že by přímo tu práci právě třeba personální, kde už to samo o sobě to sousloví human relations nebo i to personalistika vlastně v sobě nese tu personu, tu osobu, takže tam já věřím, že ten lidský kontakt vždycky zůstane. Přesto si myslím, že právě tam může být umělá inteligence, automatizace, digitalizace obrovským pomocníkem. Takže to není tak, že kdybych byla jako uchazeč, respektive uchazečka a došla na ten pohovor, tak vlastně mě tam poslala umělá inteligence, nikdo to vlastně předtím neviděl, nekontroloval, to teda zatím nehrozí. No, je dost možné, že ten první prescreening s vámi udělá nějaký nástroj umělé inteligence, že od vás sebere data, nějakým způsobem je utřídí, dokonce je dost možné, že ten termín pohovoru s vámi naplánuje nějaký nástroj umělé inteligence. To je totiž práce, která nemá žádnou valnou přidanou hodnotu a je tedy zcela legitimní, že ji udělá stroj. Ale až pak přijdete na ten pohovor, tak tam se s vámi dost pravděpodobně, nebo zatím si nevybavuju nějaký případ, kde by tomu tak nebylo, budou bavit lidé, budou se s vámi bavit o tom, jaké jsou vaše kompetence, čemu jste se naučila nebo čemu jste se ochotná učit. Vy tam zase budete mít příležitost navnímat třeba firemní prostředí, nacítit atmosféru a to je něco, co žádný algoritmus v tuhletu chvíli ještě neumí a já myslím, že ani umět nebude. Takže myslím si, že s tím human touch se budete setkávat zejména tam, kde to přináší nějakou přidanou hodnotu a tam, kde to úplně není nutné a ta přidaná hodnota toho human touch a toho budování nějakého pocitu, nějakého věmu nutný není, tak tam dost pravděpodobně tu práci odvede stroj. Děkuju. Tak to je umělá inteligence na trhu práce, která nám za poslední 3-4 roky tím trhem práce vlastně a těmi pracovními procesy a tak dále docela zahýbala. Jaký jsou ty další trendy, které se právě v těch posledních 3-4 letech na trhu práce objevily? No, je to přechod od takového klasického čtení CVček skutečně k zjišťování kompetencí a zjišťování toho, jaký ten člověk má charakter a zejména toho, co se dokáže nebo co se chce naučit. Mě ptáte na trendy a já to tedy zařazuju do toho jednoho z těch trendů, ale řekl bych, že je to začínající trend. Tak a doufám, že bude nadále posilovat, protože
poločas rozpadu takových těch tvrdých dovedností je 3 až 5 let. To, co dneska umíte, dost pravděpodobně za 2 až 3 roky bude skutečně dělat třeba ten stroj nebo nějaký algoritmus, takže ta diskuze o té vhodnosti toho člověka, jak zapadne do té firmy, by skutečně měla být víc o těch kompetencích a zejména o tom, jak se ten člověk dokáže adaptovat, jak se ten člověk dokáže učit novým věcem. Další z těch trendů, které vidíme za mě zase pomalu a postupně, je právě to rozhlížení se do různých kapes, kde můžeme najít talent, kde můžeme najít šikovné lidi, na které se můžeme spolehnout do budoucna. Donedávna bych řekl, že jsme nejvíc slýchali o tom, jak se učit pracovat s generací Z a co jim všechno nabídnout, abychom je přilákali, jak jim vytvořit ty pracovní podmínky, protože jejich návyky a jejich požadavky a životní plány jsou jiné než třeba na to, co jsme byli zvyklí dřív. Tak to je téma, které rezonovalo, řekl bych, posledních 5 let, možná i více. Já jsem rád, že čím dál tím víc slýchám diskuzi také o tom, že ale musíme se naučit pracovat nejenom s těmi nejmladšími generacemi a je přilákat, musíme také dobře pracovat s těmi staršími generacemi, protože ty nám na tom trhu práce zůstávají, tvoří čím dál tím větší skupinu. Dneska skupina pracujících lidí nad 50 let je jednou z největších, ne-li už tou největší skupinou na pracovišti a zároveň 58% firem říká, že nemá žádnou konkrétní strategii pro práci s lidmi ve středním a vyšším věku a to je smutný. Ale znovu vidíme, že je to téma, ke kterému už se začíná obracet čím dál tím víc společností, vznikají také různé iniciativy. Rád bych vyzdvihnul nebo zmínil například projekt Práce bez hranic, kde jsme my jako Randstad a zároveň jako svaz personalistů jeho součástí a který se právě zaměřuje na to, jak podpořit kariéru lidí ve středním a vyšším věku, jak třeba přispívat k rozvoji jejich schopností a dovedností. Takže jsem rád, že i v této oblasti vznikají nové iniciativy, protože si myslím, že je to nesmírně důležité téma a že je to téma budoucnosti, které ještě bude mnohem více posilovat. Mě právě ty stereotypy kolem lidí, co se týče právě věkové skupiny 50, 55 a více, tak přijdou vlastně docela zvláštní, protože třeba můj otec je ještě starší, tomu je přes 60 let a zároveň on se zabýval technologiemi, počítačemi, už vlastně co si pamatuju a přesto doteďka vlastně se drží ten stereotyp, že takhle starší lidé nemají vzdělání, co se týče technologií, nepoužívají je, nemá cenu jim vlastně dělat nějaké kurzy, rekvalifikace a tak dále. A mně to přijde vlastně už dávno překonané, tento stereotyp. Máte taky nějaké takovéhle stereotypy, kterých si všímáte v praxi, které vlastně už u těch 50níků dále dávno nehrozí a které je vlastně v té společnosti potřeba bourat? No, bohužel zatím pohled na tuto skupinu prismatem těchto předsudků bych řekl, že stále spíše převažuje. Dost často tam vzniká takzvaný Pygmalion efekt, čili to, že vlastně ten zaměstnavatel s těmi lidmi nakládá určitým způsobem, se ještě více projevuje do jejich chování. To znamená, a to se týká jak těch mladších, těch nastupujících generací, tak právě i třeba těch starších generací, kdy vlastně obě se dost často cítí diskriminované a vlastně buduje to ten zaměstnavatel tím, že je určitým způsobem podceňuje
zdůrazňuje. U těch začínajících generací, no hele, oni nemají moc jako zkušeností, tak my je nebudeme k ničemu moc jako brát, spíše tak jako necháme pozorovat v pozadí a oni se cítí jako nedocenění, že je nikdo k ničemu nevezme. Naopak u těch starších generací je to právě takový to, hele, to jsou lidé, kteří už třeba jako nejsou tak flexibilní, nedokážou se tak rychle učit, neumí pracovat s technologiemi, to vyjmenovávám ty jednotlivé předsudky a tak je vlastně už taky jako nebudeme tolik zapojovat. A paradoxně se obě ty skupiny cítí nedoceněné, podceňované a jejich motivace klesá. A je to právě z velké části tvořeno tím, jak k ním ten zaměstnavatel připojuje a vlastně sám ten zaměstnavatel prohlubuje tu určitou frustraci nebo demotivaci. Jsem zmínil ten Pygmalion efekt, tak vlastně tam je hezký vidět, jak když s tou Lízou Doolittlovou jako začali pracovat a začali vlastně jakoby ukazovat, co umí a čeho může dosáhnout, tak ona se postupně začala přizpůsobovat. Takže ten člověk se vlastně jako tomu, jakým způsobem s ním zacházíme a pracujeme, přizpůsobuje jak v pozitivním, ale i negativním slova smyslu. Když ještě chvilku zůstanou u těch starších generací, říkáme třeba lidi ve věku 50 plus, ježišmarja, to jsou lidi, kteří mají ještě třeba 10-15 let práce před sebou. To je obrovský kus práce, navíc jsou poměrně loajální, takže to znamená tam, kde třeba firmy bojují s tím, že se jim na pracovních místech lidi mění častěji, než by potřebovali a tím pádem ztrácí třeba nějaké jako know-how nebo nějaké zkušenosti, tak právě tato skupina lidí jsou lidi, kteří fluktuují výrazně méně, jsou poměrně vysoce loajální, dokážou být skvělými mentory, udržují to know-how ve společnosti, takže to je řada benefitů, které myslím si převažují nad to, že ano, třeba co se týče toho vzdělávání technického směru, je potřeba tomu u nich věnovat více času, ale ani bych neřekl, že se pomaleji učí, spíš možná potřebují větší podporu v tom vysvětlování, proč vlastně se mají posouvat tímto způsobem, taky aby v tom viděli nějaký smysl, čeho díky tomu můžou dosáhnout, jak je to potom navázané na cíle společnosti. Takže když tohleto firmy umí propojovat ty generace, které jsou dneska až 4 na tom pracovišti, tak si myslím, že z toho mohou výrazně benefitovat a vítězit. Mm-hmm. Takže vysvětlovat, propojovat generace. Jakým způsobem byste je propojoval? Co byste tak firmám poradil? Jak by to měli tak zrovna dělat? třeba jako ten vzájemný mentoring a coaching si myslím, že je skvělá věc, kdy přesně mladí lidé, když přicházejí na to pracoviště, tak třeba nemají tolik znalostí o těch firemních procesech, o některých třeba složitějších komplexních agendách. Je dobré je třeba jako zapojovat a učit je takový ten strategičtější a dlouhodobější pohled, co to té společnosti může přinést. A na druhou stranu zase ti mladí lidé mohou být třeba právě ti, kteří pomáhají těm starším generacím v zapojení a využívání nějakých nových technologií, zase v nějakém jako jiném pohledu na svět, v té dynamice. Takže vzájemně se od sebou mohou učit a myslím si, že dneska je už několik společností, které mají právě ty learningové a mentoringové programy zapojování postavené právě na tom zapojení těch jednotlivých generací a právě na tom modelu, že se vzájemně od sebe učí. Vidíte, mně to jako laikovi přijde vlastně velmi logický, že by to takhle mělo fungovat. Tak je zajímavý, že to ty firmy ještě nemají úplně vštípený a nedělají to takhle úplně všichni. A mě by teda zajímalo, protože vy chystáte v rámci Svazu personalistů akademii pro personalisty, tak jestli třeba tady to bude jedna z těch věcí, co jim tam budete vštěpovat, nebo o čem teda ta akademie bude? Ano, akademie by měla být platformou, která přináší personalistům pravidelný
upgrade nebo update toho, co se děje na trhu práce a co potřebují pro svoji práci do budoucna. Ano, může to být třeba právě to, jak mají pracovat s jednotlivými generacemi, může to být a určitě tam bude část zaměřená na práci s umělou inteligencí, pak tam bude určitě část zaměřená na legislativu, která se neustále vyvíjí a také aktualizuje, takže to bych řekl, že budou takové hlavní pilíře té akademie, kterou připravujeme, a pak je to samozřejmě odborné profesní vzdělávání. To zní skoro jako nějaká náplast na to, co by ti personalisté už měli dávno umět. Je to tak? Neměli by to už mít jako takový základní skill? Řekl bych, že to je spíš zjednodušený pohled, protože přesně zase bych navázal na to, co ty personalisti uměli před 2, 3, 5 lety, tak je dneska úplně jinak. Takže to, že dneska říkáme, že by měli umět dobře pracovat právě s těmi nástroji automatizace a umělé inteligence, je něco, co před 5 lety prostě nepotřebovali, protože to tady nebylo a nikdo o tom nevěděl. Takže ten trh práce a vlastně ta práce s lidmi a ta agenda lidských vztahů a personalistiky se také velmi rychle rozvíjí. A i personalista je někdo, kdo vlastně bude do budoucna potřebovat celoživotní vzdělávání, tak jako lidé v mnoha jiných rolích. Když budete chystat ta témata, co se týče akademie, předpokládám, že k tomu budete využívat i nejnovější data a koukala jsem, že budete chystat i barometr HR. Tak by mě zajímalo, na co se tam vlastně budete těch lidí ptát? No, chtěli bychom, je to projekt, který teď stavíme a připravujeme první šetření na podzim, kde bychom chtěli vlastně postihnout celý trh HR a celý trh práce a dávat nějaké jakoby základní indikace o tom, v jaké situaci se ten trh nachází a také jaký je výhled a očekávání do budoucna. Chceme se ptát klíčových osobností a mnoha firem na to, nejenom jestli budou nabírat nebo propouštět, nebo jestli budou zvyšovat mzdy nebo rychlejším tempem nebo pomalejším tempem, což jsou takové ty obvyklé témata právě, které se sbírají na podzim, ale chtěli bychom mnohem víc pracovat právě s tím, jaké mají potřeby pro svou práci, jaké trendy vidí na tom trhu práce, které se objevují a na které je potřeba reagovat. Chtěli bychom se ptát právě třeba na oblast celoživotního vzdělávání, ať už pro tu svoji vlastní jako profesi, anebo obecně vlastně jaké oblasti firmy poptávají, jaké třeba pracovní pozice plánují do budoucna vytvářet právě proto, abychom věděli, jaké pro ty pozice je potřeba vzdělání, zkušenosti nebo dovednosti a dokázali jsme na to reagovat buď změnou vzdělávacího systému, ale to víme, že je jako práce na několik spíš až desítek let, minimálně v našem prostředí českém tomu tak bohužel je, ale třeba tou agendou rekvalifikací a celoživotního vzdělávání, kde ta reakce na ty potřeby trhu může být mnohem flexibilnější a mnohem rychlejší a tam se zase nemusíme spoléhat jenom na státní aparát a na to, jaké prostředí nám vytvoří čistě naše vláda a stát, ale chtěli bychom tam určitě třeba právě do té agendy celoživotního vzdělávání a rozvoje zaměstnanců a různých upskillingových a reskillingových programů mnohem více zahrnout firmy. Je to samozřejmě i otázka financování, jestli dokážeme tyhle ty programy dostatečně dobře financovat, ať už ze zdrojů právě firemních, komerčních, nebo ze státních, nebo z evropských, takže tam si myslím, že je taky spousta práce na tom utvořit ten mechanismus tak, aby byl dlouhodobě udržitelný, aby dobře fungoval a zejména, aby odpovídal potřebám zaměstnavatelům, což je zase něco, co se bude každou chvíli měnit. Dobře, děkuji vám moc a mám na vás poslední otázku. Představte si, že je rok 2030. Vám končí mandát
A mě by zajímalo, jak si představujete ty změny, kam byste měli dojít jako svaz personalistů, co byste si pro něj přál? Já bych si přál, aby jsme byli nepřehlédnutelným a respektovaným partnerem jak pro biznis, tak pro státní sektor, bez kterého neprojde žádná legislativa týkající se trhu práce. Přál bych si, aby český zákoník byl flexibilní a aby my jsme byli tím partnerem, který tomu prospívá a který je třeba, řekněme, určitým poradním místem k tomu, co personalisté potřebují, aby jejich práce byla pružná, aby se třeba mnohem více využívaly sdílená pracovní místa. Mluvil jsem zde o určitém stigma věku, tak tady bych si přál, kdyby v roce 2030, kdy bude končit ten můj mandát prezidenta Svazu personalistů, tak abychom viděli tuto skupinu lidí jako prémiový zdroj zkušeností a lokality. No a personalistům bych přál, aby věděli, že existuje odborná a respektovaná instituce, na kterou se mohou s důvěrou obrátit, kde můžou čerpat zkušenosti, kde můžou čerpat podporu pro svoji práci, kde se mohou dále rozvíjet, sdílet své poznatky z personální práce a získávat inspiraci pro své projekty a tím vlastně, abychom podporovali také lepší komunikaci mezi zaměstnanci a zaměstnavateli. Tak kdyby toto si mohl většinu z těch bodů v roce 2030 odškrtnout, tak bych byl šťastný a spokojený s tím, že alespoň nějaká část se povedla. To zní hrozně hezky. Tak vám a vlastně i nám budu držet palce. Moc vám děkuju za rozhovor. Já také moc děkuji za příležitost k příjemnému popovídání a za pozvání.